Ľudia sa na dobrý parkourový zóne, tak vám ukážu parkour. Takže na tohle vylezeme. Tak. A som tady. Už přelízám. Dáme vedieť, keď budem na parkouru, či skoro číslo 2 a ja jedem. Tady, takhle. A čas? Výborne. Parkour číslo 3. Znovu ti vyběhnu horu. Pôjdu. A tady se sklouznu na tady ty obří šmíkale. Nevím, či jste to viděli. Ak budete chcieť ďalší videa, dajte like a odber.